Stodolní ulici má jenom Ostrava. Je už známá asi jako pražské Václavské náměstí. Z časů periferie, tohle je zhruba před 100 lety, se toto místo dostalo až do času svým způsobem rajských. Na obzoru Stodolní se však objevila hrozba. Ostravští radní začali uvažovat o zrušení všech výjimek pro Stodolní ulici. Místo, kam jezdí lidé z celé republiky i z ciziny, se má stát běžnou ulicí. Petr Bělík nás provede Stodolní, jak vypadala ještě minulý měsíc. Může se stát nejnavštěvovanějším turistickým místem ulice, ve které není žádná historická památka, muzeum nebo galerie? Stodolní ulice v Ostravě dokázala, že ano. Stala se jedinečným centrem zábavy a s 60 bary, kluby, kavárnami, restauracemi a hospůdkami, které nabízí, je dnes pravděpodobně nejrušnější ulicí v republice. V pátky to můžou být, říká se, že až 10 000 lidí tady kurzuje během letního dne, pěkného. Je krátce po 6. hodině. Chystáme se prožít noc v ulici, jejíž sláva už překročila i hranice republiky. Prožít víkend ve Stodolní jezdí lidé z Prahy, Brna, ale i ze Slovenska a Polska. Některé cestovní kanceláře mají víkend na Stodolní dokonce v nabídkovém katalogu. Náhodného návštěvníka překvapí, že názvem Stodolní není nazývána jen samotná ulice, ale i ty navazující. Při pohledu na osvětlenou kolonádu lze jen těžko uvěřit, že před 10 lety to vypadalo, jako by tu nedávno skončila válka. Zdevastované budovy, všude špína a nepořádek. Nikdo nemohl tušit, že něco takového vznikne. Tady předtím bylo ghetto, Bronx, lidi se sem báli chodit. Přesto právě v této ulici vzniká v roce 1997 malý klub Černý pavouk. Nezávislý podnik, ve kterém se scházeli bohémové, malíři, básníci a další umělci, paradoxně položil základ budoucímu komerčnímu běsnění. Úspěch Černého pavouka totiž už další rok přivedl do zpustošené ulice další dva kluby. To, proč tady vznikaly v této oblasti, bylo hlavně kvůli tomu, že tady byly nízké nájmy. Jo? Je to vlastně byla taková neosídlená oblast. Zatímco v roce 1998 jsou zde pouze tři kluby, v roce 2002 už jich je přes 40 a dnes je jich na 60. A tak i radnice, která se vždy k ulici otáčela zády, se rozhodla investovat miliony, aby se Stodolní stala reprezentativním místem. Ta ulice dnes nějak tu Ostravu vyzdvihuje a byla by škoda, kdyby se to nějakým způsobem zkazilo. Blíží se 11. hodina a Stodolní ožívá. Přes 200 barmanů, číšníků a servírek koncentrovaných na pár stovkách metrů podél Stodolní se chystá na celonoční maraton. V intervalu zhruba 2 minut přijíždějí taxíky s novými a novými návštěvníky. Z každé tramvaje se hrnou desítky dalších hostů. Během chvíle nás ulice doslova vtahuje do sebe. Všechny bary dohromady s ulicí tvoří v podstatě jeden velký podnik. To je ono. Je tady zabava, jako je to něčem jiné prostě být jenom v tom jednom baru a sedět, než kde prostě tady projdeš nějakých třeba 20-30 barů, jako je to něčem jiném úplně, no. Tady člověk, i který je nesmělý a prostě stydlín, tak se stává prostě součástí toho davu a dejme tomu do půl hodiny tančí na stole. Tady prostě se lidi strhnou k takovým věcem, který normálně by nedělali. Polonahá dívka na baru je studentka vysoké školy. Na parketě skákající pán ve středních letech je úspěšný právník. Tady je ale jedno, kdo jste. Všichni se stáváte jakýmsi anonymním stodolním davem. Všeobecné veselí na vás prostě dolehne. Na baru vám číšník s radostí povypráví o historii tekily a na ulici se z prodeje hamburgerů stává komediální představení. Pravá nebo levá vyhrává? Pravá, levá, pravá vyhrává, samozřejmě. Jsem pravák, pane. Dáte si se vším, teď už řeci, pane. Během posledních 3 let se tu naučili chodit i starší lidé už. Jako jo. Je to taky tou skladbou těch barů, že tady prostě vznikly různé irské hospody, které už jsou fakt jako na úrovni. A ti majitelé si to hlídají už i prostě tím výběrem té hudby, jaká se tam hraje, jako, jaká je cenová hladina v tom baru a tak dále. Vždycky se tady pobavím, člověk si tady vždycky najde úplně super klub, pro každého se tady najde něco. Je 2:30 ráno, probojovat se do některých barů je pro nás nadlidský úkol. V létě i 10 000 návštěvy naplní bary k prasknutí. Prodrat se k pultu a objednat si je mnohdy zcela nemožné. Přesto je na lidech patrná spokojenost. A že je narváno, nevadí. Prostě si vezmou svoje pití a pokračují do jiného klubu, nebo jen tak korzují ulicí. I když taková spousta barů vyvolává otázku, že zde musí být obrovská konkurence, opak je pravdou. My se tady většinou všichni známe, taková jako nějaká vyloženě konkurence tady neexistuje, naopak si myslím, že tady je taková zdravá konkurence. My jsou tady takové různé věci, jako že třeba když nám během večera dojde nějaký alkohol, tak
prostě zaběhneme vedle ke kolegovi do vedlejšího baru, ten nám ten alkohol půjčí, my se na druhý den vyrovnáme. Zaber mě! Procházíme ulicí, kde i přes nízkou teplotu a déšť lidé zpívají a tančí. Z každého klubu je slyšet jiný hudební směr. Dance, rock, techno, jazz. Každý si najde to své. S rušením nočního klidu si tady nikdo moc starosti nedělá. Většina lidí se už z této oblasti odstěhovala a kdysi ostudná ulice je teď chloubou Ostravy. Spousta lidí se od této zóny odstěhovalo kvůli tomu, kvůli hluku. Ale každý nový, kdo teď už se stěhuje, tak myslím, že podepisuje takovou nějakou klauzuli, že si je vědom toho, že se stěhuje do zábavné zóny a že může tady být trošku tak rušněji než obytný zóna. Nad Stodolní pomalu svítá, ale ruch neustává. Ti s největší výdrží teprve teď opouštějí bary. Snaží se vystřízlivět nejen z alkoholu, ale i z opojení Stodolní ulicí. Je to jak magnet, který vás nutí vracet se sem znovu a znovu. A ačkoliv i Stodolní má své problémy s kriminalitou a ne všichni Ostraváci jsou na ní hrdí, tak pro většinu návštěvníků je to malý ráj na zemi. Kdo nebyl na Stodolní, nebyl v Ostravě, ne? Skončila jedna noc v ulici, která se už teď stala legendou. V ulici, která přešla od undergroundu až k nejčistší komerci. V ulici, která před 10 lety byla ostudou města a dnes je jeho chloubou. V ulici, která zažila peklo, očistec a teď prožívá svůj ráj.